Jeden. Je. Pozor. Ruku do něho naletěl, no, on jsi do sebe tělem a bohužel musí jít do toho hlavy. Pojď Tomi, dobrý jestli. Tomi, pojď, Tave. Maro, Maro, hráče, podívejte se, Ondro, jo? Těj balón, kluci, hrajeme. Ne, kluci, toto je tady, pán rozhodčí. Já myslím, že jo, protože není šlo. A jo, to je sice nepsaný pravidlo, ale když to učíš. Filipe, pojď pro balón. Co ten má vymyslet tady? Pojď pro balón, nestojte tady. Filipe, slyšel? Co? Pojď, Filipe, zaber. Hezky, pěkně, hezky. Ano, ale jsi schovaný, Luky. Jeden. Zenda jeden dneska, tyjo. Zapatou, pičku. Hezky, ano, jo. Sebevědomě, hezky, Lukášku. Piju tady furek. Tomi, pojď si to namočit, tvoj, ono to splaskne a přestane to bolet.